Letošní ročník, stejně jako všechny předchozí ročníky, nás velmi potěšil. Všechny organizátory. Jsou tady zase starostové napříč celýma jižníma Čechama. A dokonce se... Letos je návštěvnost ještě větší než v minulých ročnících. A opět jsme všechny hosty přivítali nejenom... Opět jsme všem hostům nabídli dva druhy rautu během celého večera. A momentálně za námi hraje náš hlavní host večera Janek Ledecký. A všichni se těší na půlnoc, kdy proběhne opět losování komerční tomboly. Všichni se těšíme na půlnoc, kdy proběhne losování komunální tomboly a opět jedna z obcí odjede osobním automobilem. Já vám to dám hodně kus sebe, to asi nepřijde. Tak pane Cidlko, řekněte mi, jak se vám líbí letošní ročník plesů starostů? Co říkáte atmosféře, co říkáte lidem? Já jsem to říkal už v úvodu dnešního plesu, že před několika dny se mě ptali z jednoho bulvárního týdeníku na největší zážitek letošní plesové sezóny a já jsem opravdu nelhal. Kromě plesu v mém rodném městě, je to ples jihočeských starostů, který miluju, jsem tady po šestý a opravdu je tady ta atmosféra naprosto neskutečná, když to slyšíte. A miluju to tady, no a jestli mě pozvou, přijdu příští rok samozřejmě. Tak já ho hodnotím jako každý rok velmi vysoko, jako ne jako z osobního hlediska, ale prostě od toho společenského hlediska. Jsem strašně rád, že prostě přišlo strašně moc starostů a prostě, že to je skvělá nálada, skvělá atmosféra, prostě zbavíme, skvělá volba programu, skvělá volba interpretů, úžasný prostě úžasná náplň a úžasná nálada. Já děkuju všem, kteří se zúčastnili tohoto plesu, ale prostě říkám na rovinu, že prostě tohle je jenom na tomhle plese. Tohle se nedá opakovat. Tím hlavním cílem je prostě společenské setkání všech, jakoby řeknu, lidí, partnerů, přátelů, komunální sféry, který prostě řeknu na rovinu, společní zájmy, společní témata, společní problémy, anebo společní nálady. A tímhle způsobem jako se snažíme jako tady na tom plese se tohle zúročit a trošku si odpočinout i od těch věcí, prostě předních dnů zapomenout a spíš se prostě posunout do té společenské sféry a seznámit se. A tohle 100% tenhle ples naplňuje. Tak já si myslím, že každý rok přijdou ty správní lidi a že si dokážou udělat tu správnou náladu a myslím si, že ta atmosféra plesu je jedinečná. A řekl to Aleš Cibulka to řekl na začátku, že když se ho zeptali, který ples mu utěl v paměti, tak říká ples jihočeských starostů, to je věc, která nemá v republice obdoby. A těch plesů dělá za rok mnoho a to my si vážíme. No, šestý ročník a že jsem tu po šestý, tak zase dobře, určitě. Co se vám třeba líbí nejvíc z programu, na co nejvíc těšil, nebo co komunální to byla pro starosty? Tak já bych asi nemohl srovnávat, jestli ten program je letos lepší nebo není, ale je vždycky dobrý a to je pro nás dobře, samozřejmě. Těšíte se na komunální to, už tak něco vyhrál? Už se na to připravuju, těším se na ní a jako vždycky budem zase překvapený. Super, paráda. Strašně moc vám děkuji. Byla jste tady? No, tak to bylo super, ne? To bylo jako, všichni zpívali, všechny písničky, takže kdyby mi náhodou vypadl text, tak jsem měl jistotu, že se mám o co opřít. Jak se vám líbila taková ta... Řeknu, jsou tady starostové, jsou tady takový ty... Není to poznat naštěstí. Jsou tady takový ty radní, přesně. Jsou úplně normální. Jsou to úplně normální lidi. No. Jsme se to skvěle užili, děkuju. Co říkáte dalšímu programu třeba, nebo tombole, nebo takovýhle tím věcem, co se týče plesu? Já jsem si do tombole nic nekoupil, takže tombole je mi úplně šumák. To je škoda, ale možná. To je škoda asi, no, jsem to prošvih, no, tak
Tak příště nebo ještě zkusím něco, ale už je asi pozdě, už se to losuje, už se to tahá. Jaký je váš tak k jižním Čechám, se konč Českých Budějovicích, co tam říkáte? Jezdíte sem třeba často? No já hlavně tudy jako furt projíždím, protože poslední dobou jezdím pořád se dívat někam do Alp na STR svojí a to je, takže já jsem Budějovice letos jsem je projížděl 8krát už, takže 8krát tam a 8krát zpátky, to jenom byste věděli. Takže letos poprvý. Co letos poprvý? Tady v Českých Budějovicích jste, vystupujete. Jo, to jo, ale byli jsme tady, měli jsme takový vánoční koncert tady v prosinci, tak to bylo úplně zase něco jiného, protože to bylo se Smyšcovým kvartetem a tak. A tak to bylo taky prýmé. Super, tak je to úžasný, ale já jsem v loňském ročníku vyhrála v komerční tombole notebook. A tohle to je teda cena úžasná, ale mě moc mě to překvapilo. Vy jste říkala, že jste zrovna koupila pro obec nějaký auto. V loňském roce jsme kupovali Fabii, s kterou jsme velmi spokojení, ale tohle to je teda bonus, to je bonus. Ale řekněte, jak byste zhodnotila letošní roční plesu, co se týče programu jídla, lidí, atmosféry? Myslím si, že to je takový poklidnější ples vzhledem k předchozím letům a je to příjemná atmosféra. Moc se mi tady líbilo. Hlavním cílem toho plesu je, aby starostové a starostky z celého Jihočeského kraje si sedli, pokeceli o problémech, o tom, jaký to je. Funguje to tak opravdu? Ano, funguje. Diskuze proběhly, příjemné posezení, nebylo jenom pracovní, bylo i povídání v soukromí, takže fajn to bylo.